Jos všichni, tady Sage a... S ním je tady i Draker. Vítáme vás u našeho nového videa, které se bude zabývat nově oznámenou hrou LEGO Star Wars Battles. LEGO Star Wars Battles je nová PvP hra od LEGO. Podle všeho by měla být podobná jako Star Wars Force Arena od vývojářů studia Netmarble. Force Arena byla bohužel po dvou letech zrušena. Ve hře jsou karty postav. Například Luke Skywalker, Boba Fett, Yoda, Stormtroopři, ale třeba i Porgové. Ve hře nechybí ani stroje a stíhačky, například ATAT, Tie Fighter, X-Wing, ale i spousta dalšího. Hra nás zaujala a doufáme, že LEGO hru oficiálně vydá. My se Sejgem už se nemůžeme dočkat, až vám budeme moci hru ukázat ve videu. Rozhodně se můžeme těšit na klasické zábavné LEGO zpracování. V článku z oficiálního webu Star Wars který vám dáme do popisku, se také píše o speciálních skinech a kostýmech z filmu Star Wars The Rise of Skywalker. Star Wars Battles bude v principu stejná jako Force Arena nebo Clash Royale. Hra LEGO Star Wars Battles bude dostupná v roce 2020 v Google Play a App Store pro platformy Android a iOS. Doufáme, že se vám video líbilo. Pokud ano, můžete dát like a odběr. A nezapomeňte kliknout na zvoneček. Loučí se s vámi Draker. A Sage.